tom hrát. Počkej, jak to funguje? Kdo je kdo je? Počkej, tak jdím a pojď to. Kure. Ale to je hodně, když to možná Laki. Jako máš tíko, to nebo lepší. Blíží. Já znám, že máš tíko, to nepovím nic, ale to, že jsem rád. Teraz, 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 pan pritěkar, teraz. Hej, ještě ne. A tu zase mám ojebali. Já to si vyjím, že jiná. Teraz, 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 pan pritěkar. Je tam tom těž. Lietam v tom rád, lietam v tom tiež, lietam v tom rád. Aj v Rúmu je lec, aj v Rúmu